Silný vítr, který o posledním říjnovém víkendu potrápil celou Českou republiku, si svou daň vybral i v našem městě. Od nedělních ranních hodin měly jednotky sboru dobrovolných hasičů Ostrov, strážníci městské policie i státní policisté plné ruce práce. Hlášeny byly desítky událostí a tísňové linky byly přetíženy. Popadané stromy, polámané větve, utržené střechy, takový byl výsledek řádění větru. Nápor nevydržela střecha základní školy Krušnohorské, obytného domu v Brigádnické ulici, ale i jednoho z ostrovských supermarketů. Padlé stromy poničily také několik aut a fasád rodinných domů. Naštěstí se vše obešlo bez zranění osob.